Dobré ráno. Mé jméno je Jirka Kadlčík. V Symbiu se starám o produktový design a design systémy a jsem co-founder Molekuly jako produktu. Jak už Hrob zmínil, tak Molekulu už vyvíjíme přes 8 let s klienty jako Olvin, Lysport a tak dále. A dnešní téma bude samozřejmě hlavně AI. A budeme se bavit o tom, zda AI je výhoda, protože AI samozřejmě zrychluje všechno, multiplikuje output, pomáhá zpracovávat data, všechny týmy používají ideálně AI a všechno vypadá skvěle. Ale ne vždy je to výhoda. Protože po chvíli přijdete na to, že to může ředit vaši značku. Takže jak každý tým používá AI ve svém vlastním kontextovém rybníčku, tak sice může vygenerovat 1000 krásných variant bannerů z nanobanána, může vygenerovat 1000 prototypů, ale jakmile není napojený na kvalitní základ a kontext, tak generuje spíše chaos. A pokud se to nepodchytí zavčasu, tak může škálovat ten chaos do nekonečna. A to ještě připomínám, že AI nepoužívají jenom naše interní týmy, ale třeba i agentury, freelanceri a tak dále, kteří ještě mají vlastní systémy a pokud ti nejsou napojení, tak se to ještě víc škáluje. Takže druhé slovo, které dneska nejčastěji uslyšíte, je kontext. A je to taky jako dnešní téma vlastně přednášky. Budeme se bavit o tom, že právě kontext je ta výhoda, kterou potřebujete. A vlastně ještě než cokoliv začnete řešit, tak potřebujete AI krmit kvalitními daty. A dnes se vám pokusím vysvětlit, proč a hlavně jak. Protože rozdíl bude dělat to, jestli firma má připravený kontext, pravidla, způsob práce, a nebo chceme to, aby ta AI právě škálovala kvalitu a ne chaos. 77% firem dneska má problémy s výstupy od AI. A já s tím poměrně souhlasím, protože jak každý experimentuje, má omezené kontextové okno, každý si to plní vlastními daty, tak každý ten tým vlastně vytváří trošku vlastní verzi reality ve firmě. Jak vidíte, mám tady tým marketingu, designu, developmentu, produktu. Každý tým používá nějaké AI nástroje, generuje nějaké výstupy a zpracovává data. Já tomu říkám brandové metaverzy ve firmě, protože divili byste se, kolik takových metaverzů máte, hlavně brandu. A každý tým to používá trošku jinak. A jak jsem už říkal, ještě do toho zapadá třeba i obchod a jejich Google Slides, což je jako takové jako úplně separátní území, které může značku třeba v prezentaci úplně rozpadat. A co vlastně řešíme, že problém jako není nedostatek AI. Problém je, že máte roztříštěný kontext. Tady teďka ukážu, jak teďka zhruba fungují většinou klasické firmy, že marketing a design pracují s nějakým brand manuálem, bavíme se teďka o značce, takže jednocestně si marketing nějakým způsobem zpracuje do Photoshopu, Figmy, Canvy brand manuál, nějak se zasadí a typicky designéři pracují separátně s těmi filey. V designu a developmentu tam je to teďka za posledních 7 let podchycené design systémem a je to super, takže my brand manuál si rozebereme na součástky, dáme si do design systému a je to už právě ten systém, ten základ, který by měla fungovat celá firma, protože ten kontext je na jednom místě, je živej a je napojený do věcí. A samozřejmě je fajn, když k tomu je napojený i produkt a všechny další týmy a dodavatelé. A proto my tímhle způsobem právě děláme Molekulu, kde my kromě toho, že Molekula není jenom pro design a development, tak do ní zapojíme marketing. Takže marketing ideálně funguje ze stejné sady tokenů, pravidel jako ostatní týmy. Takže ten kontext je jednotný a když se cokoliv mění v brandu, tak se to propisuje do všech týmů. A samozřejmě s tím může pracovat i produkt, který pokud má design systém, tak může třeba iterovat, vibe-kodovat prototypy, cokoliv dalšího. Takže my se snažíme dělat teďka ekosystém design systémový, který se dá propojovat. A takhle vlastně zná asi část klientů, kteří tady jsou Molekulu, kteří od nás odebírají jako právě ten systém. Já bych teďka chtěl trošku říct intro design systémům.
protože asi ne všichni z vás jsou v takovém detailu třeba z marketingu, jak to funguje. Je to systém, který zastřešuje digitální touchpointy z našeho pohledu. Nejenom právě weby a appky, ale i marketing a všechny další části. A funguje tak, že dnes to není jenom nějaká knihovna UI, UX, komponent a principů, ale je to způsob, jak převést značku, pravidla a další asety do strojově čitelného jazyka. Takže tady vidíte, tak je tady brand manual, už jsem zmiňoval předtím, který my rozpadneme na brand codes, na asety, takže veškeré identifikační věci značky, vizuály, loga, zadokumentujeme, napojíme, barevné styly, veškeré další parametry rozpadneme na styly a tokeny. Z toho vznikají komponenty, pak máme další pravidla, které tam můžeme dostat, nejenom brand manual, ale třeba tone of voice. Veškeré pravidla, které máte ke značce a komunikaci, tam můžou být zanesený. A s tím souvisí třeba i knihovna promptů, kde dneska už je celkem standard, že máte prompty na ilustrace, na fotky. Celkem se to standardizuje, takže díky tomu dokážete generovat konzistentní výstupy, takže tady zanášíme i promptovou knihovnu. A samozřejmě potom v té širší části máme i nějaké pravidla, jako pro AI rules a tak dále, tomu se dostanu později. Takže pokud je značka rozpadnutá do téhle formy, tak s ní může bezpečně pracovat i AI. Tak. A my vlastně tuhle knihu, kterou jsem popsal, máme jako globální. A molekula teďka funguje tak, že jsou na ní napojené modulární weby, což je věc, kterou děláme na headless CMSkách, děláme klasické stavebnicové weby, kde si drag and dropem děláte landing page, stránky, nemusí do toho zasahovat design ani vývoj. Jsou na to napojené digitální produkty, takže mobilní aplikace, webové aplikace, cokoliv vás napadne, na tom běží a je na to napojené na stejný zdroj pravdy. Co dodáváme, tak i marketingové asety, takže veškeré bannerové systémy, mailingy, sociální média. Napojujeme na stejnou sadu pravidel a tokenů, takže vaše grafické oddělení generuje on-brand výstupy. A pokud se cokoliv změní, tak všechny týmy dostanou informaci formou API, že se něco změnilo. Používáme k tomu APIčkový tool a když cokoliv v té globální knihovně změníme, tak se to propíše na modulární weby, na produkty, na asety. Samozřejmě pokud máte HTML bannery, tak okamžitě, pokud máte generované, tak se updateují veškeré templatey a další řada bannerů už bude správně. A to se děje všechno v reálném čase, takže když publishneme v té knihovně jakoukoliv změnu, tak se to propíše do produkce klidně během pár hodin. Takže velký rebrand značky dokážeme udělat za chvilku, než bychom to chtěli dělat, ale můžeme. Nebo jakékoliv jednoduché iterace úpravy pravidel, tak máme prostě instantně a hned. A k tomu je dokumentační hub na webu, asi znáte klasické materiál design od Google a tak dále sajty, takže to z toho generujeme taky automaticky a je to automaticky napojené na ten tokenový systém a všechno, co se v tom jádru změní, tak je samo propisováno na ten web, takže to není jako maintenance z pohledu nějakého designéra nebo kohokoliv jiného, ale všechno je to automatizované. Vlastně IBM dělala studii, že její týmy, co používají DSK, tak jsou o 47% efektivnější a rychlejší. A to se bavíme o lidech. Pokud na to nasadíme AI v budoucnu, tak se to škáluje do nesmyslu. Takže to APIčko je strašně zásadní, kde tohleto je taková zásuvka a tohle všechno do toho napojený. Tak. Tohle je taková ještě doplňková služba, že umíme dělat multi-level design systémy. Takže pokud máte grupovou matku a pod tím jsou subbrandy dceřiné společnosti, tak dokážeme dělat jednu globální knihovnu, která má základní pravidla a všem těm subbrandům sdílí věci, které chceme. Takže třeba můžeme mít jeden systém toho webového, jeden systém webů, který zdědí všechny dceřiné společnosti a ty patra prostě jsou sdílený a všechny společnosti si vlastně tvoří ty weby automatizovaně a můžu si ho skinovat. Takže pokud nějaká značka má jinou vizuální identitu, tak jenom proměníme tokeny, ale běží to na stejném systému. Nebo pokud máte globální barvy a chcete je sdílet mezi ty dceřiné společnosti, jaké pravidla, tak to sdílíte. Ale každá ta subznačka může mít ještě vlastní pravidla, vlastní marketingové asety, prostě tak se to může větvit, ale je to furt provázaný ekosystém a všechno je automatizovaně propojené. Tak a to mám přichystané první demíčko.
abych neříkal jenom teorii, ale udržel si vaši pozornost, tak si něco ukážeme, jak to reálně funguje. Tady máme web v mobilním a laptopovém formátu, máme tady aplikaci, máme tady bannerový systém, tady jsou aktuálně 3 bannery, ale může jich tady být desítky na různé RTBčkové systémy, na různé dodavatele. Prostě škálovat se to dá do nesmyslu. Máme tady mailing, máme tady nějaké sociální média, posty a tak dále. A já vám teďka ukážu, jak vlastně fungují ty tokeny, že vlastně tady teďka vidíte, jak v té tabulce je právě ta značka rozebrána na ty jednotlivé položky. Základní brandová barva je rozstupňovaná, každá věc je přesně pojmenovaná, to je zásadní. Každý token vlastně má své jméno a když s ním pracuje potom design, vývoj, kdokoliv jiný, tak pracuje s jménem, ne s hodnotou. Ta hodnota je proměnlivá, může se v čase měnit, ale ten název zůstává a ten je všude propsaný. Takže teďka během chvilky se pokusíme propsat značku tady do Directu, jako příkladu. Takže já tady změním jednu barvu pro příklad. Vezmu si tady logo Directu, vyměním si ho tady za náš asset. Tak. Potom si vezmeme symbol značky, dosadíme si ho sem. Bude to trvat pár minut. Tak. Máme to vevnitř, potom tady máme hlavní primární vizuál, ten si tady nahradíme za tenhle asset. A potom, co už řešíme, tak právě ten setup té značky z pohledu tokenů. Takže máme tady Direct Sans místo typografie, kterou tam máme teďka, takže tam zapneme tenhle fond místo interu, změníme řezy, změníme si tady globálně nastavené parametry contentu, takže tady dám headline, dám tady subheadline a změním call to action. Tak a poslední věcí ještě tady nějaký název služby. A díky tomu jsme tady během teďka minutky proměnili všechny touchpointy do úplně jiného brandu, kde já jsem tady špatně dal ten headline, mám ho tam dvakrát, takže to tady jenom upravím, pardon. Tak, máme to správně. Takže vidíte, že vlastně díky té tokenové sadě, která funguje na všechny touchpointy, jak už web, apka, bannery, mailing, sociální média, tak všude se to propisuje. A co jediné, co grafici a designéři reálně dělají, tak fine-tuningují ty výstupy. Takže já si tady teďka vezmu, že chci ten obrázek posunout a třeba doupravit nějak typografii a tak dále, ale všechno se děje automatizovaně, takže generování jakýkoliv kampaní je z tohohle pohledu velmi jednoduché a vždycky si jenom vyberete sady, které chcete k tomu použít a rovnou se to děje. Samozřejmě pracujeme na Figmě, je to tool, který používá 90%, nebo 95% dokonce procent designérů. Jsou okrajové věci pro marketing, jako je Canva a tak dále, ale ta se těžko napojuje na design systém, který máme v tomhle ekosystému pro weby a aplikace, který je standard v dnešní době. Takže jsme zvolili tenhle tool. Teďka třeba pro marketing nemá tolik feature jako Canva, ale jsem si jistý teďka na dalším konfigu v červnu Figma vydá velký update a předpokládám, že tam dodají AI funkce napojení právě rovnou na facebookové systémy a tak dále, aby se to dalo rovnou publikovat, takže i ten marketing bude líp podchycený. Potom, pokud potřebujete značku škálovat, tak tady třeba ukážu na Livesportu, že můžeme dělat systémy pro jazykové mutace. Takže máte připravené nějakou sadu bannerů, tady to je třeba App Storeový příklad. Já tady můžu nahrát Google Sheet s překladama na jakékoliv jazyky a během sekundy to vygeneruje 10 druhů mutace pro jednotlivé trhy, pak jenom dolaďujete zase pozicování textu a tak dále. Ale snažíme se dělat maximální automatizaci. A to se stále bavíme jako o Figmě. Potom pokud si od nás koupíte nebo necháte implementovat molekulu jako takovou, tak my všechno máme skvěle zadokumentované. Takže když jsme teďka u těch bannerů, tak tady třeba ukážu RST,
jak jsou přichystané templates a vlastně jednotlivé fáze třeba kampaně. Dostanete od nás skvěle připravené Figma fily. Všechno je to prostě napojené, nachystané, dokážeme týmy zaškolit a fungovat. Takže potom tady jdou vidět ty jednotlivé templates, jak fungují. To asi znáte, ale je to prostě celé napojené na ten Molecular ekosystém. Tak, potom tady ukážu, jak vypadá taková standardní dokumentace naší komponenty v design systému. Vlastně to nejzásadnější na tom, ať už pro lidi, což jsou designéři nebo vývojáři, tak mít všechno dokonale popsané do posledního detailu. Takže tady v naší dokumentaci vidíte, že máme veškeré asety po ruce, máme tady definici produktové karty, máme veškeré jejich chování, interakce, popsané do čitelně strojového jazyka. Na tom stále pracujeme, to ještě chvilku dodám, aby to bylo i agentic ready. Takže kromě toho, že si kupujete vlastně nějaký mindset, jak to je celý postavený, tak je to i tento do posledního detailu vytvořený vlastně dokumentační základ, předvytvořené komponenty a jakmile implementujeme značku, tak jenom měníme ty tokenky, ladíme tam s kolečkama a to se celé otočí do vašeho brandu. Vlastně tlačítko je vždycky jenom nějaký čtvereček, text a nějaké ikonky a my vždycky jenom naladíme ty parametry, aby se děli na váš brand. A takhle se to děje úplně ze vším. Tak. Takže tolik k demíčku. Tak. Tohle jsem ukazoval intro do posud, jak funguje design systém, jak s ním pracují dneska lidi. Všeobecně přistupují tam vývojáři, kteří ten design vyvíjí, přistupují tam designéři, kteří ho spravují ten design systém, ale už to není to zásadní. Design systém jako takový, ta značka rozebrána na součástky je vstupenka do AI budoucnosti. Vlastně AI dokáže tento typ strojového jazyka číst a to vám umožní být připravený na to, až přijdou agenti, což přijdou v blízké době, minimálně ty AI, tak aby s tou značkou měli pracovat. A to bude vlastně shift do toho celkového smyslu této přednášky, že molekulu převádíme do agentic ready systému. Vlastně design systém bude API, přes který napojíte brand, produkty do vašich systémů. Vlastně je to takové USB-Cčko pro AI, aby umělo prostě pracovat s vašimi produktama, značkou a tak dále. Další metafora, AI motor a design systém je podvozek, ale prostě celkově je to o tom, že je to strojově čitelné a díky tomu AI začne škálovat brand a ne chaos. Protože pokud vlastně AI není napojená na ten design systém jako takový, tak hypnotizuje, dělá prostě random designy, upravuje si barvičky a jakmile ten tohle napojíte, tak začne generovat to, co potřebujete. Ať už jde o marketing, ať už jde o aplikace, weby, cokoliv vás napadne. Tak. Ale Molekula dneska už není jenom design systém. My vlastně kolem toho stavíme platformu. Design systém už sám o sobě nestačí. Je to skvělý základ, ale teprve, když se kolem mě prostaví další konektory a další zdroje kontextu a dat, tak to začne dávat smysl. A proto vznikl nový produkt, kterému říkáme Brand Brain nebo digitální ekosystém. Zatím název nevíme, pokud vás někoho napadne, jak by se to mohlo jmenovat, tak budu rád na konci přednášky. A pojďme si teda říct, o co jde. Design systém jako takový je ten strategický modul, ze kterého vycházíme. Bez toho to prostě nebude fungovat. Máte tam definici značky, máte tam všechny digitální touchpointy zadokumentované a v tu chvíli to začne dávat smysl. A my kolem toho stavíme další vrstvy. Takže konektory na živá data. Takže kromě toho, že AI zná design systém, umí si napojit jakýkoliv váš tool, tomu se chvilku dostanu. Budeme mít research engine, což znamená, že dokážeme spouštět automatizované výzkumy a ten kontext plnit znovu daty, signály z trhu. Do toho zapojujeme náš plug and play tým, který tohle všechno setupuje, anebo spravuje samotný design systém a hlavně ta agentic AI a principy fungování s tím, kde
tento celý ekosystém, když se zprovozní, tak z téhle části je brutálně schopný AI kolega, ze kterým můžete řešit prakticky cokoliv. Vzniká celek, který pomáhá s konzistencí, s rozhodováním, s čímkoliv. Takže prvním modulem, který zmínil ten plug and play tým, my tomu říkáme jednotka rychlého nasazení. Není to klasický stuffing, ale prostě pomáháme vám rozběhnout ten systém do pohybu. Když si od nás pořídíte, tak samozřejmě můžete si s ním pracovat sami, ale my, když se tam zapojíme, tak to dokážeme rozdýchat, klidně se zapojit do vašich týmů a pomoct vám s tím pracovat. Tady klasická věc, pokud třeba rozjíždíte nějaký produkt interní nebo chcete rozjet nějaký menší startup ve firmě, nebo máte problém s kapacitama, potřebujete s něčím pohnout, protože interní týmy nestíhají dělat featurey, tak než rozšíříte tým nebo vznikne úplně nový tým na nějakou věc, tak to je prostě hiring na několik měsíců, potom onboarding do týmu, alignment, než se to celý nastaví. Než ta první delivery, tak to klidně je půl roku až rok, pokud to je třeba design system tým, protože dneska sehnat schopné lidi na tenhle systém, na tvorbu je poměrně složité. A my fungujeme tak, že se dokážeme plug and play způsobem dostat k vám do firmy, během týdne, pár týdnů se zorientovat a okamžitě začít exekucí. Takže buď nasazovat design systém, pomoct tam dostat know-how, pomoct s vaším produktem a tak dále. Takže okamžitě iterujete, okamžitě škálujete, pokud to je třeba. A jak ještě tam zmiňuji, nejdražší není ta samotná výroba té věci, ale nejdražší je ztracený čas. Vlastně než to dáte na ten trh. Že my dokážeme ten čas ztrátit na minimum, abyste mohli začít hned. Aktuálně spousta klientů tady nás poptává tímhle stylem, že spravujeme design systém, umíme ho naintegrovat, umíme nadefinovat všechny moduly, které jsou potřeba, takže napojit marketing, weby, aplikace. Potom samozřejmě i být jako outsourcovaný produktový tým třeba, který roky vyvíjí vaši věc. Takže to je teďka princip, jak fungujeme, ale kam bychom se mohli dostat, tak, že budeme spravovat pro vás a pomůžeme nastavit celý ten ekosystém do toho agentic světa. Takže pomůžeme vám dělat product thinking v rámci toho ekosystému, zrychlíme delivery prototypů, čehokoliv. Dodáme tam právě seniorní tým, protože my dokážeme škálovat kapacity tím, že máme partu gig workerů, kteří jsou zaškolení do našich systémů, dokážeme je tam jako aktivně zapojovat a ten tým rozšiřovat, pokud je potřeba. Takže je to i dynamická část. Teď se dostáváme k tomu prvnímu novému modulu, což je research. Je to analýza trhu a zákazníků, vlastně sbírání živého kontextu, sbírání signálů zvenčí. Teďka spousta služeb k tomu je v nějaké MVP fázi, ale my přetváříme naše dlouho budované procesy ve firmě do agentic, ready, promptů, skillů a díky tomu dokážeme výzkumy, jakékoliv další věci spouštět automatizovaně pomocí research agentů. A tím nám vznikají tooly, jakože můžeme, pokud teda budou být třeba o produktu, tak můžeme sbírat signály z trhu, číst redditová vlákna. Kdekoliv bude zmínka o vašem brandu nebo o vaší aplikaci, tak ji budeme sesumírovat, umí si napojit tooly na App Store, takže sbírat syntézu a dělat triáž třeba feedbacku, skenovat trendy, dělat různé audity, o čem mluví zákazníci a tak dále. A tohle je takový základ. Těch research agentů budeme dělat víc na marketing, na go-to-market, market intelligence, průzkumy ohledně brandové strategie. Vlastně to, co jako Symbio děláme roky, tak zautomatizujeme a budeme dodávat jako kontextové vložky do toho celého systému. Takže tady vlastně vidíte, že kromě design systému tam nově máme ten research engine a ten context base je to, že je tady APIčko napojené na ten design systém, ale začnou tady přibývat ty soubory těch výzkumů a ta AI si s tím umí povídat, ať už potom při tvorbě prototypu nebo při diskuzi s váma čemkoliv. A ty research agenti budou
unikátní v tom, že jsou vlastně vzešly z našich procesů. Je to vlastně Symbio věc. Tak potom je tady modul na připojení toolů a aplikací. To asi někdo z vás už používá. Do AI jako Claude, GPT se dají napojit MCP servery a APIčka. Takže pokud máte jakékoliv analytické tooly k marketingu, k produktu a dalším věcem, takže dokážeme do toho kontextového okna taky napojit. A když se budeme potom s agentem bavit nebo budeme mít nějaké automatizované výzkumy z tohohle pohledu, tak si šáhne do těch toolů, naseje si aktuální data a prostě aktuálně tvoříte, přemýšlíte, děláte opportunity nad živou věcí. Takže ty data nezbíráte jen ručně, ale napojíte si je. Takže potřebujete, aby AI uměla nasávat tu realitu produktu a firmy automatizovaně. Tehdy má AI i vy nad čím přemýšlet reálně, takže ne jako to dělat ručně, kam chodit, ale mít to v tom kontextovém okně spolu s tím vším. Tak tady je nějaký příklad vlastně toolů, který mají MCPčka, který dokáže napojit už jakéhokoliv modelu a zase automatizovaně z toho dělat nějaké výzkumy. Většinou v kombinaci s nějakýma těma agentama výzkumnýma, ale může to být i jen tak, že se doptám, že mě zajímají nějaké aktuální data k něčemu, on si tam šáhne, podívá se. A může to fungovat i případně opačně, že přes ty MCPčka dokáže AI plnit nějaké věci, takže pokud máte nějaké systémy na třeba správu marketingových výstupů a tak dále, tak AI se s tím dokáže komunikovat a třeba nějakou kampaň poupravit, něco tam nahrát, takže ty konektory jsou tam i zpátky. Tak. A potom tady máme agentic modul, což je to hlavní, o čem si chci dneska bavit. Takže nejdřív potřebujete kontext a potom může přijít agentic AI. Ta stojí jako vrstva na tom všem, co jsem zmínil. Takže potom máme různé LLMka, ty můžeme si libovolně volit, jak nám to vyhovuje, ale ty dokážeme přes MCP servery a různé APIčka napojit na tu kontextovou bázi, napojí se na ten design systém, napojí se na konektory, můžou si dělat automatizovaně výzkumy nebo za naší jako spolupráce. My tam můžeme mít náš tým, který to celý setupuje a ovládá, nebo tam budete mít svůj tým, to je jedno. Ale v tuhle chvíli má AI ten správný kontext o tom, jaký potřebuje, aby s váma dokázala generovat správné opportunity, správné rozhodnutí a další věci. Tak a já tady přistoupím k druhému demíčku, tady vám rychle ukážu, jak teďka třeba vypadá, to je tool Pencil, generování designu s pomocí agentů, kde se tady pustí 6 agentů na jednu a začnou generovat nějakou věc. Jde vidět, že ta věc je generická. Je to prostě klasická sajta, nemá nějakou osobnost, nemá to brand nejspíš. A to je vlastně ten problém. Pokud celou tu kontextovou základu nemáte, ani ten design systém, tak to dělá takovéhle věci. Prostě budete se v tom točit do nekonečna. No. Vždycky to bude vypadat takhle. My potřebujeme, aby tihle agenti, ať už tady kreslí nějakou webovku, aplikaci, bannery nebo dělají nějaký prototyp pro vás, tak aby generovali on-brand. A viděli na to, jak vypadá produkt, jak vypadá váš marketing, dokázali si případně šáhnout na nějaké data, které potřebují k tomu, aby to dokázali dělat. Tak, takže přistoupíme k demíčku číslo 2. Já tady mám Kurzor, což je aktuální aplikace, která dokáže s tím kontextovým oknem, který tvoříme, pracovat. A zkusíme si, mám tam design systém Directu, konkrétně FIDA, který jsem právě v té strojově čitelné formě tady naimplementoval a nasadil tam i skilly a pravidla, jak se tvoří jejich marketingové asety, tak mu tady dám teďka za úkol, aby vytvořil vlastně banner tady z další sady. Já tam mám dané DTPčko a texty, které je potřeba dělat, takže potřebuji verzi B, kde firemní karty bez vazby na bankovní účet. Takže ho necháme tady chvilku přemýšlet. On tady zatím začne něco dělat a zatím chci ukázat to, když se s tím kontextovým oknem povídá, tak jak to potom třeba může vypadat.
Nekoukejte se na značku, zdravím, pokud tady máme kolegy. Je to sneak peek do toho, jak pracujeme teďka a co budeme dodávat klientům od následujících týdnů a měsíců. Vlastně, když si s tím AI povídáme, tak tvoříme s ním veškerý kontext, třeba tady konkrétně aplikace, kde AI zadokumentuje veškeré věci, které potřebujeme, featurey stránky, generujeme s tím právě ty PRDčka, což je detailní specifikace toho, jak má ten produkt vypadat. Je to sice taková poměrně geeky věc, možná pro některé z vás. Je to věc, která pomáhá tvořit aplikace, ale stejným stylem třeba může vypadat váš marketingový plán nebo prostě data, která jsou z výzkumu ohledně marketingu a prostě můžou být v takovým detailu. Takže tady mám nějaký přehled cíle toho projektu, máme tady user stories vygenerovaný. A nejde jenom o to, že jsou vygenerovaný. Vlastně já teďka už netrávím čas tím, že ručně tohle všechno sepisuju, ale já to generuju a můžu to zaiterovávat. Takže já se doptávám, nechávám si dělat výzkumy a třeba tohle je nějaká 10. verze té věci a dokázal jsem ji udělat efektivně, s mnohem větším kontextem a co bych dříve vůbec ani nedokázal, protože do těchto detailů se dostat, tak je to takových strašných hodin, že by si to nikdo z vás třeba nemohl od nás dovolit. Takže my teďka jsme jako v úrovni, kde můžeme pracovat mnohem s větším detailu a tím dodávat mnohem detailnější věci. Takže tady máme teďka do detailu popsané třeba to, jak vypadají veškeré stránky. Když kliknu na design, tak už nepotřebujeme tool jako Miro a tak dále. Tady ten informační architekturu nám to generuje automatizovaně. Můžu si s AIkem tam povídat a ono to bude živě upravovat. Já píšu a tady se to začne měnit, takže dokážu se na to koukat, konzultovat s ním, proč to tam je a v reálném čase to měnit. Prostě hledat edge casey, hledat, kam to plyne, fázovat si to na MVP, fázi 1, fázi 2 a tak dále, generovat automaticky náhledy user flows a ty diskutovat. Takže dřív, než bych tohle třeba připravil, tak já teďka jsem za tu dobu udělal 15 iterací, aby to bylo kvalitnější. Jo, takže a jakmile cokoliv měníme, tak se tohle samo promítá jako na ten web. Máme tady technickou specifikaci, máme tady priority guidy, což je základ pro warframey a další fází je právě generovat i ten design a případně i generovat kód. Tak. Tady nám AI stále tvoří, takže já se ještě tady poposunu do samotného pencilu, kde vám právě můžu ukázat, když tady ten banner sem vložím jako příklad a řeknu mu vytvoř další 4 resizes z tohoto banneru, dám mu tam 4 agenty, jak to udělá najednou, tak začne dělat, ale jelikož není napojený na kontext a nemá ty pravidla a design systém, tak začne hypnotizovat a udělá to nějak podle svýho. Ale jakmile tam ten kontext máme, tak uvidíme, že AI začne tvořit on-brand výstup. Chvilku to trvá, protože nejdřív si musím nastudovat třeba 8 dokumentů, prostudovat si design systémové tokeny, zjistit, které má použít a tak dále, takže chvilku se rozmýšlel, ale jakmile to má naintegrované, tak začne rovnou tvořit. A tady děláme třeba jeden banner, ale může třeba tvořit těch bannerů 15, 20, 30 na jednou. A jakmile má správně připravené skilly, což je právě vysvětlení AI, jak má s tím bannerem pracovat, tak ho dokáže udělat vždycky konzistentně, dobře, tak, jak by to udělal klasický designér. Tak koukneme se, jak to běží vedle. Tady se nám už snaží AI něco rozběhnout. Rozjíždí si separátní agenty, aby to mohl tvořit. A mezi tím tady postupně doiterovává AI tady ten banner. Máme tam nastavené i procesy, jakože až ho dokončí, tak si ho sám vyfotí, zhodnotí a sám ho vyexportuje do výstupu podle našich pravidel, třeba velikostí z mediálky a tak dále. Pokud máme konektory na vaše systémy facebookový a jakýkoliv, tak to MCPčko dokáže se tam napojit a taky rovnou třeba to vypublikovat.
Tak, takže tady máme připravený tady nějaký banner a můžeme ještě říct, že tady ten banner B chceme, už ho tady zastavím, ať už neexportuje, udělej resizes na Facebook a Instagram posty a stories plus 3 bannery z Google sady. Tak. A ještě ho teďka zastavím, no. A dodám mu tam ještě kontext, nebo asi to zvládne sám, jelikož to teďka připravoval. Ještě se dá vlastně referencovat na ten design tak, že mu tady do toho konkrétního promptu vkládám, s čím má pracovat, můžu mu říct i konkrétní text, že ho má nějak upravit a jít do detailu tak, aby věděl, o čem my mluvíme. Takže když třeba s tím pracuju, tak já jenom označuju, mám tady zapnutý diktafon a vlastně si s ním povídám a on to dělá v reálném čase. Teda pokud je to rychlejší než dneska. A každou chvilkou by měl začít dělat ty jednotlivé výstupy. Tady vidíte, že si čte vlastně pravidla, jak třeba si mají dělat resizes z toho skillsetu. Takže chvilku přemýšlí. Ale určitě to stojí za to, aby nám nedělal ty halucinace, jako třeba tady. Tohle se vám bude dít klasicky. A dneska tady pencil z nějakého důvodu všechno skládá na jednu hromadu. Ale normálně generuje výstupy jeden po druhým a ne zároveň, jsme by tak měl. Takže tady vidíte právě tu generičnost. Vlastně takhle funguje každý AI tu. Ať už máte nanobanán na fotku a tak dále, tak pokud máte špatný prompt, nedáte ty základní data, tak generuje prostě průměr a tu značku vám začne rozkládat. Dříve nebo později. Ale jakmile máme ten kontext, tak se tady stále tvoří plán. Dneska je Claude nějak extra zamyšlený, ale už to rozjel. A začne sázet právě ty resizes. Já ho tady chvilku nechám pracovat, posuneme se dál v přednášce. Mám to tady zasypat na jednu hromadu. OK. Tak. Pak vám ukážu výsledek za chvilku. Tak. Takže, jak už jsem ukazoval, ta hodnota se nepřesouvá pryč od lidí. Jak by se mohlo zdát, že všechno je najednou vygenerované a je to prostě lusknutím prstů, ale je to tak, že my dokážeme jít do mnohem větší hloubky, nebo vy, když ten systém budete mít. Dokážete AI instruovat, ať se dívá na výzkumy, ať se dívá na data, ať nám to porovnává, ať nám to feedbackuje. Pokud tam máte seniorní lidi, tak oni dokážou té AI oponovat. To je naprosto zásadní. Vlastně seniorní lidi jediní dokážou být v tom levelu, aby když se takhle generuje, tak aby dokázali být v kontextu a vlastně to spolu vymýšlet. Protože AI je skvělý parťák, ale nechat mu jako absolutní moc je velmi nebezpečné. Takže se ta hodnota přesouvá do chytřejšího využití expertízy těch lidí. Takže jakmile jim dáte to okno toho kontextu, tak mají toho super chytrého kolegu. Je to ten, když je napojený na ten mozek značky, tak potom ta AI je vlastně ten expert, ten člen týmu, který když si dosadíte, a já to taky používám tak už půl roku, že mám najednou experta na marketing, mám experta na produktové prototypy, mám experta na náš web, na cokoliv. Takže vždycky jenom přepnu kontexty, řeknu mu koukej na tohleto, udělej si výzkum na tohleto, napoj se na tyhle data, stáhni si je a prostě v tu chvíli designu nebo vyvíjím prostě v tom okně, který já potřebuju a je to naprosto boží a je to vlastně v jedné věci. Takže pokud tohle ve firmě máte, tak nebudou ty jednotlivé sila, ty metaverzy. Tohle se dá právě nasdílet všem týmům, ať pracují s tím jedním kontextem, s tou jednou věcí a tady bude rozhodně budoucnost, že tohle budete ve firmě mít a všechny týmy budou pracovat s tou jednou základnou. Takže už to není jako dřív, že jak to mám navrhnout, začnu přemýšlet, dělat si nějaké výzkumy ruční. Jsou tam ještě většinou rozdílné týmy a fáze, bylo to UX, UI a tak dále. Dneska si děláme u nás třeba mini týmy, kde je nějaká dvojička, seniorní, UX, UI a tak dále, ale pracujeme dohromady, takže my už se dneska ptáme spíš, jaký kontext napojíme, když potřebujeme řešit nějaký problém.
díváme se na data, z toho si generujeme příležitosti. To nám pomáhá se rozhodovat, ať už my nebo s klientem, a dělat ten správný dopad, který je na základě dat a věcí, insightů. Jo, takže potom z toho jednoho řešení a spousty manuální práce, co tady bylo dřív, protože dalo strašně moc práce vůbec nakreslit nějakou informační architekturu, udělat user flows, tohle všechno se skládat, vymyslet. Prostě stalo tolik hodin, že jsme stihli udělat třeba jenom 1 nebo 2 verze. Tady dokážeme zaiterovat 15. verzi a to vám ukázat. Dřív byl statický design, dneska právě všechno předgenerováváme jako z AI, takže máme 10 návrhů toho řešení, jak to může být během chvilky a spíš my děláme ten úsudek, jak to reálně bude vytvořený, nebo jak bude udělaný banner, marketing a tak dále. A až potom to posíláme na vás, takže zase jsme mnohem větším detailu, máme kvalitnější výstupy, můžeme s vámi konzultovat ty směry, které to generuje. A celé je to živé, napojené na ten adaptivní systém, takže jakmile tady něco vytvořím, tak to zanesu do té kontextové báze a další tým, co jde po mně, tak už se může kouknout, co tam dělo a pracuje s tím kontextem. Dříve to byly dlouhé iterace a spousta feedbacků v týmu, prostě než jsme se domluvili a tak dále. A celkově, není to skok, celý tenhle systém, jak se to tvoří, prostě je modulární cesta. Některé prvky architektury už používají někteří zákazníci dnes, to je hlavně ten design systém, to je ta knihovna, to jsou ty jednotlivé moduly, které jsou na to napojené. Ale někdo třeba je stále v roztříštěném stavu, jo, že řeší základní konzistenci, týmy nepracují z jedné znalostní báze, třeba typicky marketing, že není napojený na design systém, takže mají takový vlastní ten metaverse z brand manuálu, a ti designéři a vývojáři prostě už pracují v tom kontextu. Takže druhý logický krok je sjednocení základu, takže dodání třeba té molekuly. Což znamená, že dodáme právě tu knihovnu, ten strojově čitelný základ, ať už pro lidi nebo pro AI. Napojíme na to všechny produkty, které potřebujete, nebo digitální touchpointy. A jakmile tohle máte, tak můžete začít uvažovat nad dalšími vrstvama. Takže napojený kontext, tak jak jsem říkal, napojené ty data do té kontextové báze s pomocí těch MCP a API. Potom ty naše speciální agenty na výzkumy, kteří vám budou dělat automatizované researche v pravidelných intervalech nebo jednorázově, tam se to potom řeší per project. A jakmile potom máte sjednocený design systém, to je ta kontextová základna, máte napojené kontexty ze všech těchto zdrojů, tak můžete být připojeni na agentickou budoucnost a s tím, že budete mít i třeba separátní AI kolegy, kteří si budou sami umět šáhnout na kontext, který potřebují, budou mít ten skill a vědět, co mají dělat a budou vám předgenerovat třeba nějaký výstup. Jo, tam se vlastně dostáváme jako, teďka asi znáte Cloboty a tak dále, to jsou jako entity AI, které fungují úplně autonomně. Postupně tam začínají se směřovat všechny AI LLM modely. Takže třeba v budoucnu, pokud budete mít takhle správně čitelnou firmu pro AI, tak budete moct mít ty agenty a ty budou prostě tvořit. A my na to teďka navazujeme takzvaným Molecular Readiness Workshopem, kde se právě můžeme ptát na otázky, jestli váš brand je srozumitelný pro AI, jestli je zastřešený tím kontextem, který potřebujete, jestli umíte třeba už aktuálně třeba pracovat s těma signálama, protože teďka můžete do Claude asi napojit MCPčko nějakého vašeho toolu a dát a povídat si s nima, ale je to prostě disconnectnutý. Každý člověk, každý tým prostě to používá sám o sobě, nezdílí si ty kontexty, prompty, to, jak s tím pracovat, ten skill, vlastně jak se s tím povídat. Tady je to centralizovaný a hlavně, jak se připravit třeba na agentic dobu. Většinou prostě dostat se do tady tohohle stavu bude nějakou dobu trvat a je potřeba si na to udělat nějaký plán. Takže teďka je vhodná chvíle s tím začít, nad tím minimálně uvažovat a začít dělat ty kroky a stavit tu kontextovou základnu, abyste na to byli připraveni. A my vám s tím můžeme případně pomoct. Vyzjistit, jak jste na tom s design systémem, jak jste na tom s modulama, které to budou napojit. Zda vaše tooly, které používáte, už jdou taky nějakým způsobem agregovat dovnitř. V budoucnu naše research agenty třeba napojit, pokud vám budou dávat smysl. A třeba minimálně se od nás nějak nakonfigurovat tu architekturu. Takže, abych to dneska nějak zhrnul, tak budoucnost
nevyhraje ten, kdo má nejvíc AI toolů, ale vyhraje ten, kdo má nejlépe připravený kontext, systém a způsoby práce. A přesně tam právě dnes molekulu posouváme. Snažíme se s ním udělat tu infrastrukturní záležitost, nejenom nějaký design systém, co stojí v pozadí, ale prostě ten strategický asset. Jo, takže případně tady se můžete přihlásit si od nás objednat workshop, kde bychom tohle celé zpracovali a mohli se na to podívat. A minimálně třeba naplánovat implementaci molekuly, pokud by to dávalo smysl. Tak a můžeme se vrátit teďka do kurzoru a podívat se, jak jsme tady s banerama. Samozřejmě živá prezentace AI mě tady začne skládat všechno na jednu hromadu, dneska unikátně. Ale jak se můžeme podívat, tak všeobecně ten základ je velmi dobrý. A co můžu teďka dělat, tak Tak už tady vidíte ty banery, které to vygenerovalo. A co dneska můžete dělat, tak když takhle AI vygeneruje nějakou sadu věcí, tak já mu tady řeknu, že tady třeba v tomhle banneru, který je poměrně velký, a v tomhle konkrétně tam nebyl, ale třeba když v tom Ačku, pokud bych tam chtěl mít ty sekundární texty, tak ať je umístí správně. Tak můžeme vyzkoušet, že vezmu si tu kartu A, že z tohoto banneru vytvoř tento formát, ale vezmu jako referenci tady ten, a on by měl být schopný to vyrobit. A co je třeba skvělé na AI, tak já mu teďka, když budu mít celou vygenerovanou sadu těch bannerů, tak mu můžu všechno označit a říct mu, udělej toho duplikát a přelož to do maďarštiny. Prostě on to udělá, má tam třeba skillsety, jak děláte tone of voice, jak pracujete v tom jazyce s textem a rovnou to poupraví do té verze, aby to tam samozřejmě vešlo, což dělá typicky jako designer ve firmě, že pak řeší, že to vyteče, že je to dlouhý a tak dále, tak to AI dokáže sama zpracovat, to typu udělat ten první nástřel, tak aby to prostě do toho banneru zapadalo, aby se nerozpadnulo a tak dále. Takže potom i to škálování na další trhy tady s tímhle systémem super. Dneska jsme trošku v plenkách, je to teďka, ty tooly s tím začínají, ale teďka během měsíců to začne skákat a každý tool bude integrovat nějaké takovéhle AI procesy. Jsem si jistý, že i Figma a ten samotný design systém, ze kterého tohle čerpá ty skilly, tak je fajn začít tvořit, protože jakmile to nebudete mít, tak budete se prát neustálou nekonzistencí, bude to hypnotizovat a prostě nebudete ten seniorní kolega, který vám bude dělat ty výstupy, které potřebujete. A díky tomu třeba dokážete si marketingu i generovat ty bannery sami, jako v budoucnu, protože to bude v takové kvalitě a promotovacím stylem, že když něco uděláš špatně, tomu tady jenom označíte, řeknete to, on to sám poupraví. Samozřejmě tenhle editor je i klasická Figma, takže já tady můžu klasicky přerovnávat vrstvy, přepisovat. Není to jenom obrázek jako nanobanána nebo cokoliv takového. A díky tomu je to prostředí, kde iteruju, kde hnedka exportuju, publikuju a tvořím v tom kontextu. Což třeba dneska Figma konkrétně tohle neumí, že bych tam měl napojenou tu kontextovou bázi, včetně těch jako skillsetů na brandový tone of voice a komunikaci a tak dále. To mi třeba kurzor a pencil tady konkrétně, ale věřím tomu, že Figma se tam dostane během chvilky a pokud je to váš primární tool, tak to dokážete dělat i tam. Tak, takže teďka nám tady AI začne tvořit ten banner z toho Ačka postupně. To bych ještě možná mohl zmínit jako poslední dodatek, že když teďka bych tady chtěl cokoliv upravit, tak si to napozicuju líp a teďka bych to označil a řekl bych mu, nastuduj si, jak jsem to upravil a on si to aktualizuje do toho svého skillsetu. Takže příště už to udělá správně. Takže takhle jako on se dokáže zpětně ty věci učit. Že pokaždé vám tu kartu neudělá malou, prostě jak mu to jedenkrát napíšu, tak on se to naučí a příště už to udělá správně. A tímhle stylem, když si s ním budete třeba chvilku, nebo vaši designéři povídat, tak za nějakou dobu je z toho plně autonomní seniorní prostě parťák. Tak, tady máme nějaký draft, samozřejmě s tím mobilem, tady je těžko si poradit, tak bych ho tam hodil do prostředka, ale to bychom nějak vyřešili samozřejmě. A co je ještě skvělé, tak tady bych třeba mohl napojit nanobanán, takže bych mu mohl říct,
že tady to se mi nelíbí, přegeneruj to úplně něco jiného. On si to sám vezme, sám si to nechá vygenerovat, udělá si sám prompt a vrátí mi to sem jako nový obrázek. Takže znova nemusím jít někam do externího toolu, to sem vracet. Prostě ten systém si sám dokáže šahat na jednotlivé služby a celý to řešit globálně. Tak. A that's it.